Celkem 68 měst, městysů a obcí spadá pod město Strakonice. Za ně za všechny musí Strakonický úřad bez nároku na proplacení nákladů zpracovávat základní podklady pro územní plán. Materiály přitom dříve zpracovával okresní úřad, kterému peníze na tuto činnost v plné výši poskytoval stát. Následovalo několikaleté období, kdy zmíněnou činností nebyl pověřen nikdo, ale v posledních dvou letech zákon přisoudil agendu pověřeným obcím třetího typu, což jsou například právě Strakonice. Pro město Strakonice to bude bohužel znamenat každoročně se opakující náklad v řádech 100 tisíc korun, které budou náš rozpočet zatěžovat, aniž ze státního rozpočtu dostaneme na to finanční prostředky. Přitom se nejedná o žádné samosprávné aktivity města, ale skutečně o výkon státní správy, takže tady si myslím, že by to skutečně měl naplno ze 100% hradit stát. Město dokázalo na zpracování dat sehnat firmu, které zaplatí necelého 250 000 korun. Nabídky ve výběrovém řízení však dosahovaly až 1 000 000 korun. Pořídit se bude muset také nový software. Město se pokusí získat 50% dotaci od krajského úřadu, což je maximální výše možné podpory. Starosta Pavel Vondris proto hledá cestu, jak dosáhnout nápravy. Netýká se to jenom našeho města, týká se to, jak už jsem předeslal, všech měst takzvaných pověřených obcí třetího typu, takže budu v tomhle směru iniciovat jednání na Svazu města obcí, abychom se pokusili při jednání s příslušnými ministerstvy dosáhnout úpravy legislativy tak, aby to nebyla zátěž, která nás zatěžuje a nedostáváme přitom na to potřebné finanční prostředky. Město Kraslice na Sokolovsku má okolo 7 000 obyvatel, ale jako obec s rozšířenou působností zajišťuje servis pro celkem 14 500 obyvatel kraslické oblasti. Bublava, Jindřichovice, Oloví, Přebus, Rotava, Stříbrná a Šindelová jsou obce, jejichž občané potřebují vyřizovat některé záležitosti v Kraslicích. Stavební úpravy náměstí 28. října mají i pro ně vyřešit problém s parkováním. Celá akce představuje 15,5 milionu korun, přičemž město získalo dotaci 85% z Evropského fondu pro regionální rozvoj. Jedná se o rekonstrukci náměstí v blízkosti městského úřadu, který má za účel rozšířit počet parkovacích míst pro úřady, které se tady na úřadě nacházejí, po případě v okolí úřadu. Už dříve proto připravili parkování na omezenou dobu, aby místo nezabírali ti, kteří by chtěli parkovat celý den. I to se nám tady stávalo, přistoupili jsme k systému, kdy jsme omezili dobu parkování na dobu 90 minut bez poplatku, s tím, že po té době musí řidiči opustit toto místo. Rekonstrukční práce se netýkají jen parkovacích míst. V rámci rekonstrukce náměstí před úřadem budujeme i schody, které zkrátí dostupovou vzdálenost k městským sadům města Kraslice, kde v průběhu jara, léta, podzimu se koná řada kulturních akcí. Schody, jejíž výstavba si vyžádá zhruba 1 000 000 korun, mají být hotovy do konce dubna. V sadech nad nimi se bude letos konat například Den dětí nebo slavnost dechovky Horalka, vše závisí na klimatických podmínkách. Cyklisté v Ostravě se zřejmě brzy dočkají stavu, kdy budou moci objet doslova celé město, aniž by se sedli z kola. Ještě teď na jaře začne výstavba hned 5 páteřních úseků cyklostezky. Jedná se vesměs o trasy kopírující toky Ostravice a Odry, které propojí nejlidnatější městské obvody a povedou i kolem velkých podniků. Včerejším dnem byl dokončený vyhlášení projektu tak, aby bylo možné zrealizovat celou cyklostezku, aby se cyklista mohl dostat z vlastně Hornického muzea, z Landeku až do samotných Beskyd, což je plánem pro to, aby nejenom ta rekreační oblast byla postižena, ale by i cyklista mohl dojet právě směrem k Beskydům bez toho, aniž by musel slízat z kola. Dnes máme v Ostravě 200 km cyklostezek. Ambicí vedení města je toto číslo zdvojnásobit. Cyklostezky by v budoucnu měly navazovat na celostátní i evropskou síť. S realizací se rozhodně neotálí. První 3 úseky na pravém břehu Ostravice budou hotovy už za rok. Poslední z 5 nově plánovaných úseků pak ještě před koncem roku 2014. Cyklostezky na území Ostravy výjdu asi na více než 152 milionů korun.
od samotných projektů je ušetřeno více než 100 milionů korun díky soutěžím a díky cenám, které jsme nám podařilo získat v rámci právě soutěží. Tyto peníze budou z 85% kryty evropskými penězmi a evropskými dotacemi, takže město se bude spolupodílet jenom zbývajícími 15%. Kromě těchto vlastních aktivit vedení statutárního města uvolňuje peníze jednotlivým městským obvodům na dobudování jejich vlastních úseků tak, aby i oni pomáhali zcelit systém cyklostezek na území města. Na pondělí 16. dubna připadlo letos datum odhájení pstruhových vod v celé České republice. Pstruhovým revírem je i část toku Vsetínské Bečvy, kde bylo už od ranních hodin vidět vláčení i muškaření. Na rybáře na těchto vodách jsou ale připraveny i některé změny v řádech. Tak letos musí rybáři při lovu lososových ryb datum před započetím lovu zakroužkovat. Při lovu ostatních ryb musí datum před započetím lovu přeškrtnout křížkem. Pokud to nebudou mít, považuje se to jako lov bez povolenky a rybářskou stráží bude povolenka zadržena. Ještě před zahájením sezóny byly na revíru v Setínské Bečvě doplněny stavy pstruhu. Těch tu rybáři vypustili téměř 10 metráků. Nás zajímalo, jestli to v pondělí bylo na četnosti úlovku znát. Každopádně. A je to poznat hlavně v tom, jako, že aspoň chlapi jsou spokojení, si myslím. Jako, a to ještě dneska takové počasí, takové vachrlaté. Jako. Tak je to rybářský svátek. Tak. Určitě se těšíme, že potom po té zimě, kdy nebylo co chytat, já moc na biovodu nechodím, takže na ty pstruhy, začínám 16. dubna. Už jste odchytaný dneska, jak se říká? Ne, mám jednoho pěkného. Další změna čeká na rybáře při zapisování úlovku do rybářského lístku. Při úlovku pstruha obecného musí rybář napsat do povolenky P obecný, celým slovem. Pokud chytne pstruha duhového, musí napsat P duhový zase celým slovem, aby se předešlo nějakým takovým prostě nedorozuměním případným. Tato úprava má za cíl ochranu pstruha obecného, který z revíru jako zástupce původního druhu mizí. Letošní sezona, kdy rybáři budou lovit pstruha obecného, bude trvat do posledního srpna. Pstruh duhový a lipance budou lovit až do konce listopadu. Už z názvu Luhačovického divadelního souboru Jednou za rok je zřejmé, že připravuje pouze jednu inscenaci za 12 měsíců. Pokaždé je to parodie a tentokrát si ochotníci tropili žerty z agenta 007. Letošní rok je vlastně, bude 50 let od prvního filmu Jamese Bonda, tak jsme se rozhodli oslavit ty jeho narozeniny takovýmhle formátem. Autorka představení si ovšem s Jamesem Bondem pěkně pohrála. Nechal ho očarovat, takže agent ztrácí své špionské schopnosti, nedokáže okouzlit Jenny a dokonce se ani neumí správně představit. Jsem James. Blond James. No vidíš, už se ani neumím představit. Neumím vyslovit svou sváděcí větu. Bond je tedy přejmenován na Blonda a čeká ho řada útrap. Díky psycholožce však postava stvárněná Zdeňkem Liškou získává v pravou chvíli zpět kouzlo své osobnosti a bídáci jsou potupně poraženi. Ani mě nikdy nenapadlo, že bych si tuto roli zahrál, ani by mě před 10 lety nenapadlo, že budu hrát divadlo. Jaroslava Hinštová je nejen principálkou divadla, ale také výhradní autorkou scénářů, režisérkou všech představení, v případě Jamese Blonda si sama vybírala třeba i hudbu a na jejich bedrech zůstává také řada dalších činností. Spolek Jednou za rok je tedy autorským divadlem se vším všudy. Ale musím říct, že mi moji herci velmi pomáhají, protože vlastně scénář je velmi taková hrubá záležitost a během představení nebo vlastně během zkoušek, se to všechno vlastně vylepšuje tím, že mi moji herci dávají nějaké podněty, takže určitě spolupráce. Navzdory názvu divadelního souboru mohli návštěvníci kulturního domu Elektra v Luhačovicích vidět představení hned dvakrát. V plánu je teď další repríza ve Vlachovicích. I tady si tedy diváci užijí neotřelou etapu Blondova života i pestrou kostýmní směsici Gabriely Gergelové. V červnu se pak soubor v Luhačovickém lázeňském divadle vrátí k loňské inscenaci s nádechem westernu Rychlé kulky v Kriegeltownu. Lázeňský park pod divadlem v Teplicích dostane původní podobu z 19. století. V současné době je několik desítek stromků a keřů pokáceno. Nahrazují je nové, převážně javory, jírovce, platany a po obvodu parku Trnovník Bílý. Samotná akce vyvolává kladné, ale i záporné reakce mezi obyvateli Teplic. Kácejí tady třeba tuje, které jsou 100 let starý.
které by stačily třeba jenom upravit, protože nikomu opravdu nepřekáží. A některé ty zásahy opravdu do těch stromů, ty prořezávky jsou katastrofální. Město Teplice ale zcela jasně říká, vykáceny byly dřeviny, které mají minimální sadovou a historickou hodnotu, a protože jde o nejstarší park na území Teplic, byl jasný záměr zachovat jeho historickou a sadovou podobu, kde mladší dřeviny nerespektovaly historickou kompozici. V současné době se vysazují další keře a letničky. Bude jich tam 2900, což je velký počet. Samozřejmě máme strach z vandalů, to je vždycky typické, že ty letničky, byť ceny muškátů a podobných kytek už nejsou nijak vysoké, tak vždycky se najde někdo, kdo si tam v noci z toho květináče vyhrábne na vlastní zahrádku. Bohužel velmi často se nám stává, že se ztrácí i velké keře, rododendrony a podobně, ale to nás neodradí. Prostě jsme lázně, takže lázeňský park bude vypadat tak, jak vypadat má. Po ukončení výsadby zeleně na řadu měla přijít obnova chodníků a parkových cestiček. Zde ale nastal problém a původní plán s jejich vybudováním se posouvá. Ta bude o něco prodloužená, protože se chystá přestavba topení na dálkové a ty trasy mají jít právě i přes ty parky, bohužel jiné trasy nejsou, takže by bylo nesmyslné teď tam udělat hezké cestičky, aby potom je někdo zase rozkopal. To ale neznamená, že se v parku kromě výsadby zeleně nic neděje. K životu se postupně probouzejí všechny kašny, ty poslední se ještě opravují a natírají. Vesměs všechny kašny už by měly být hotové, jsou hotové, připravené k napuštění. Tohle je vlastně poslední kašna, která se dělá. Mělo by to do 15., což je někdy o víkendu, být spuštěný. Nevím, jestli to stihneme, ale příští týden určitě bude všechno spuštěný. Objevily se nějaké posezónní problémy nebo takové ty standardní? No určitě, tak mráz hodně těch kašen poruší, vypraskají, takže se musí zatmelit a pak tímhle speciálním nátěrem se to natírá a dává se to do pucu. Park pod divadlem, tak i přes probíhající práce, bude i v letošní sezóně patřit k ozdobám lázeňského města Teplice. Němí svědkové minulosti, tak se jmenuje výstava, kterou Frenštátské muzeum otevřelo 12. dubna. Historii města přibližují originály 12 pergamenových listin. Tato nejstarší je datována 19. května 1467. Olomoucký biskup Tas Černohorský z Boskovic v ní potvrzuje výsady frenštátskému fojtu Vilémovi z Hluzovic. Listiny, které tady jsou, tak obsahují především velmi důležitá privilegia pro město. Možnost konání trhu, a to bylo pro město jedno ze zásadních privilegií. Listiny jsou opatřeny původními pečetěmi. Kvůli lepší čitelnosti jsou doprovázeny zvětšenými kopiemi textu. O historii města však ještě lépe vypovídají kroniky. Ty frenštátské jsou obzvláště ceněné. Město mělo totiž vždy štěstí na dobré letopisce a výtvarníky. Jsou to vlastně ty kroniky od těch nejstarších až po ty kroniky do současnosti. Takže tady ve vitrinkách kolem zdi už vlastně uvidíte kroniky, které vedou současné kronikářky. A těmito kronikami jsme si mysleli, že by se mohlo i listovat, protože nejsou ještě svázané, takže uvažujeme o tom, že některé dáme návštěvníkům k dispozici. To je absolutně výjimečná událost a stává se to pouze při nějakých výjimečných případech, jako je třeba výročí města. V budoucnu se tak budeme moci setkávat spíše s kopiemi než s originály. Vzácné tisky budou kvůli vlivům ovzduší už zřejmě natrvalo uloženy v archivech. Originály frenštátských písemností, ale také třeba faksimilií Vyšehradského kodexu, si můžete v muzeu prohlédnout do 27. května. O den dříve pořádá muzeum k výstavě přednášku, kterou povede ředitel státního okresního archivu Nový Jičín Karel Chobot. Řeknu vám, že začít reportáž Nižním Polibkem, to se novinářům hned tak nepodaří. Tahle pusa byla ale trochu odvážná, přece jenom i tak malý lev má pořádný stisk. Zatím prý ale neublíží a chce si především hrát, což nám potvrdila i Lenka Burská ze Bzence, která už v minulosti odchovala několik lvých mláďat, ale také jaguárů v domácím prostředí. Tak momentálně máme Cezarovi mladší sourozence. Vlastně po Cezaru jsme měli ještě dvě holky a pak přišly tady ty tři, což je tady je holka, Miuška a dva kluci, Tarzan a Alex.
Kněžná chlupatá trojka brzy oslaví 5 měsíců a měla by odcestovat zpět ke svému majiteli do cirkusu Karíny Františku Navrátilovi. Zatímco je nyní baví především spánek, hry a válení, čeká je nejspíš slibná cirkusová kariéra. Na tu se týdně posilují 100 vajec, 40 kg masa a 40 litry mléka. Tady to už je takový malý tornádo, protože už je to s nima opravdu těžký. Jo? Oni, když se vám rozutečou po baráku, tak samozřejmě jeden je na stole, jeden je v obýváku na okně, jo? Jeden ožírá něco v dalším pokoji, takže už je to opravdu hodně s nima těžký. S kamerou jsme návštěvu absolvovali právě v době odpočinku těchto lvých sourozenců. Mohli jsme si pak s jejich chovatelkou popovídat třeba o tom, jak se Alex narodil s handicapem a absolvoval rehabilitaci v kyjovské nemocnici, kde s ním stejně jako s malými dětmi cvičili Vojtovu metodu. Denní režim této netradiční rodinky vzdáleně připomíná pobyt na mateřské dovolené. 2-3 hodinky spánku, krmení a procházka. Lenka Burská je prostě lví máma na plný úvazek. I proto svým svěřencům odpustí sem tam nějakou tu modřinu nebo škrábanec. Domácí začali s elánem, ale gólovou šanci si nevytvořili. Do lany se pomalu dostávali do tempa, ale střelecké pokusy obou týmů v síti neskončily. Trestnému kopu zabránila zeď. 100% šanci do lan vyrazil brankář Hubička nohou. Po zdařilé akci Čechie skoroval Penz s 11. Domácí vedli 1-0. Odpověď Dolan přišla v zápětí. Prudkou ranou překonal Hubičku Kopecký se 4 a bylo srovnáno na 1-1. Další šanci domácích měl na hlavě Polák s 8, ale jeho hlavička orazítkovala tyč. Další branka Dolan nebyla uznána pro offside. Ve druhém poločase souboj pokračoval. Dolany zvýšili tempo, jehož výsledkem byla dalekonosná nechytatelná střela v domácí síti. Dolany se ujali vedení 2-1. Přesně provedený trestný kop dolanského Vondry s 10 skončil v domácí síti. Dolany zvýšili svoje vedení na 3-1. V nepřehledné situaci se dobře zorientoval dolanský Bílým s 13 a dal konečnou podobu skóre 4-1 ve prospěch Sokola Dolany A. Lídr tabulky zaslouženě zvítězil. Trenér Dolan Roman Černý s asistentem Viktorem Křivánkem byli s výsledkem spokojeni.